Zdarec lidi, já jsem Kašpárek a já vás vítám u tohohle videa z Mafie 2 a dneska jdeme na 10. kapitolu jménem Pokojová služba a je to o tom, že budeme něco dělat v hotelu na pokoji. Logicky. Tak, jdeme zvednout telefon a víc už se nechte překvapit. Halo? Ahoj Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. OK, máme dojít k Joeovi, tak jedem k Joeovi. Tady si převlíknem, vezmu si oblek a brýle, jak jinak. Tak. Jdeme tady do garáže ještě, no si vezmeme tady naší káru novou. Tak. Já jdem k Joeovi. Mimochodem jsem chtěl poděkovat strašně moc za podporu, kterou mi opravdu dáváte dost jasně najevo, že prostě vás ty videa baví a že chcete víc. Pak si toho moc vážím a děkuju. Děkuju za to, protože mě to fakt motivuje točit každý den a třeba 2 videa denně. Je to opravdu pro mě známka toho, že vás ty videa baví. Takže já děkuju a no nic, jedeme už teda tady 70 km/h a plánujeme to k Joeovi. Kolik máme u peněz? 11 202 dolarů. No, tak to bychom mohli udělat jednu věc. A vy už víte, jakou asi nejvíc. Poněvadž tohle 100 km, co to je? Když máme u sebe peníze, tak můžeme jet klidněji víc. A jedeme kolem, takže se stavíme. Už to je vidět. New tire, nové kola, nové gumy. Tak, vyjedeme dovnitř. Přeju dobrý ráno. No já taky ti přeju dobré ráno. Jen si řekni, co Opravíme auto a vytuníme motor. Tak, máme docela dost barvy, nepotřebujeme, lakování, asi, jaký máme lakování? No, tak to nepotřebujeme. Odejít, tak. A kola, tam jsou nejhezčí ty poslední, myslím. Tak si vyber, kámo. Že se mi vždycky líbily nejvíc, ty poslední. Jo, to jsou oni. Tak a máme pořádnou káru, se kterou můžeme aspoň někam jet. Stálo nás to jenom 160 dolarů. Tak, tady hezky vycouváme. No, tohle už poletí jinak. Tak, tady zahneme doleva. No, vidíte tu ručičku na tom tachometru, ty to úplně letí jinak. Je úplně jiná báseň tohle to. Je úplně jiný auto. Tady to můžeme rozhulit. No to je kára, pane bože. Tak, tady už jenom zahneme doleva a jsme u Joea. Tak, tady to parkneme do garáže. A jdeme. Jo, takhle. Jo, proč chodit po schodech, jo? Tak. Mě zajímá jenom, jak to, že máme furt klíče, že jo? Protože už tady nebydlíme, tak... O, to je jedno. 3, 3. patro. Šel jsem na ně s baseballkou a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Zdravím, chlapi. Hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Jak z něj nemůže, frajer. Ahoj, Vito. Sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavil Luky. Dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první.
Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlápků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva! Joe, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout tohle. Zaceně, dej to hned pryč. To Ale pak se no zbláznil. jo, jseš strašnej posera. Fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme dolů v tu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhoděj rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budeme moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Edimu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám... No dobrý, tak to vystačilo. Účel na to hlavní máme. Takže můžeme jít. Já tady uteču, protože oni vyšli hrozně pomalu. Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný. Nebudeš ji potřebovat a teď jdem. Tak jo, Vezmem si tak Mouka. nasedneme Dobře, tady budu. do auta, nasedneme do auta Joey a pojedeme do hotelu Empire Arms vyhodit pár lidí do povětří. Tak, Hlavně jedem. po cestě do ničeho nevraž. Tímhle autem budem ujíždět pryč. Navíc bych Já řekl, že nechám mluvit. výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušně! Jo, budem dělat malý ohňostroj. A teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdem zadním vchodem. Tak. Oh, Jestli ten krám bouchne, je po nás. OK. Tak tohle asi nebylo úplně moc jako geniální. Já to tady chci upravit, poněvadž chci, aby to auto bylo jako... Aby ta cutscéna potom vypadala hezky. Chlapi, no tak, řekněte mi to. Co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom Hele, snad Vito, napsat potřebuješ knížku? něco s Jsem ti Károu? řekl všecko, co potřebuješ vědět. Ale já Dá. jsem jen zvědavej, víš? Co Děláte s tím potřebujete? takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležité. Díky, Vito, Čím míň takový toho kšefty víš, se tím vždycky toho hoděj. chceš. A jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. No, takže za 10 vteřin začne mluvit znovu. Ten hotel vyhodíte do luftu, co? Marty, Promiň, držím hubu. ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Tak, jsme tam myslím za chviličku. Tak. A potom je to docela sranda, tohle je jedna z mých nejoblíbenějších misí. Jedna z mých nejoblíbenějších misí, prostě je to provedení, jak tam musíte nejdřív na tu střechu a potom taky ty blbosti. Pak je tohle jedna z mých nejoblíbenějších misí. Jseš na červený světla alergický nebo co? Jo, jsem na ně alergický. A nestydím se za to. Tak. Dojedeme tady do Fajn, tady toho, auto. do těch garáží. Jezd do garáže je na druhé straně. Máš to znovu roznovat tady ty před sídlem. Tak, najdeme tady. Tak, Zaparkuj tamhle. A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Fakt by bylo blbý, kdyby nás Clementeho gorily prohledali a něco našli. Fajn, Vito a já půjdem dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký boom, nastartuješ káru, protože budeme potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů. A hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče.
Schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně? Kde si zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi. Vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bychom nadělat randál. Dokud tam Klemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasranej hlídač. No, nebuď. Tak. Najdi uniformy uklízečů. Víte tím blau? OK. No tak kde on? On jde na kouřovej pauza. On jde na kouřovej pauza. Myslím, že tady v tomhle by měl být někde. Kdo to sakra? Hej, Uh. tady nemáte co dělat, zmizte. Nazdar. Hele, je mi fakt líto, že jsem nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se. Stačí, teď zmiz. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. No, vezmeme si uniformu, tady ty předpokládám. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Ještě s tatou milýho kníra, bože můj. Ach jo. Hej vy dva, pojďte se. Uklidte ten zasranej bordel, opičáci. Uklidte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Další kacéna. Tak jdem, ahoj. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce, tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. To byl Henry. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Kydem. Mám zmašlené aspoň použitý, tak. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepozná. To kurva doufám. No na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. A nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistionky. OK. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. No jasně. Turbo uklid bude. To bylo Tihle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? Jo, ten bordel. Ten bordel. Tak jo, pojďte vy dva. Jdeme uklidit ten Chudák bordel. leštil hlavou přímo do podlahy. Asi 5krát nebo 6krát. Takže teď je to celý zasviněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle ukliďte, mrztěte sebou. No jasně. Chudák, úplně. Ježiši. Šuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Tady? Jo, pojď mi píchnout. Do prdele, kurva. Žlutá, modrá, plus k plusu, červená a
Dohromady. Mínusu. Sakra modrá. Výborně. Fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. OK, tak uklidíme, ne? Tak. To tady je to samá kacena. Máte umejt, pohněte vy hovada lenivý. A najednou má úplně jiný hlas. Hahaha, on má úplně jiný, on změnil hlas. No dobrý, vy jste si mohli založit tu firmu. Aha, tak už jste hotový. Tak se seberte a zmizte. Jo, děkujem. Pošleme Fajn, fakturu teď na později. střechu. A pinkají jak vzteklí, jo? No a chlap se ptá barmana, kde jste to sehnal? To je úžasný. A barman na to. To Klemente. Čumíš mi přímo do ksichtu a ptáš se mě na hovadiny. A já ti nemám odpovídat. Kde je Joe? Aha. Tak asi není, no. Ha, on není. No tak nic, no tak jdeme na střechu sami. Devatenáct. 20. Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. No, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle dva kousky. Díky. To nic. Musíme se dostat k té umývací plošině. Pojď. Ticho. Hele, sklidni se! Nebo ti propletnu Klementeho chlapi. Tak je vyhodneme. Takže předpokládám, že teď se budeme muset asi prostřílet k té plošině, no. Hej, co tady kurva děláš? Co pak, debile, bojíš se? Cílíš níž jako je Sega. Tebe bych nechtěl nosit. Tak hurá na ně! Jdu na to. No, tak se kurva ukáž. Jdu na to. Dávej si bacha, může jich být víc. No to jich bude víc, to si vsaď. Nebude tak jednoduché. Mimochodem jste mi pod ten díl psali, že si mám normálně brát ostatní zbraně, tak si je teda brát budu. Že vám to nevadí, že si je beru. Střílíš níž jako je Sega. Tebe bych nechtěl nasat. Ty to za ně netref, jo, frajer. Možná já si vezmu tady toho Tomíka od něj. Tak, tady Thompson. Tady máme normálně 1911, to je dobrý. Pospíchni mi trochu. Kurva, lík to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Tak, Fajn, to by bylo. Snad nás nikdo neslyšel. Ale hovno, takovýhle baráky mají odhlučněný okna. odhlučněný Tak okna, vysoko, říkáš, jo. že to nemohl slyšet ani nikdo na Tam je ulici. Tita... Pojď, musíme najít tu plošinu. To je Titanic! Hovno. Hustý. A počkat, tohle není rok 1912. Se potopil? Co to máme? Tady jsme měli... No, tady je. Tak. Přivoláme si tady plošinu, sebereme tady časák. Joe, uhni. Co tady vy dva sakra děláte? Ještě jsem A do prdele.
Pane bože, tak jo, nestřílejte, udělám, co řeknete. Fajn, dej ruce za záda. Neublížíme ti. Máme nějak Tady máš svázat? kobercovku, spoutej ho. Svázat uklízeče. Můžeš být rád, že máš takový štěstí. Ostatní jsme museli postřílet. Fajn, Poles, čeká nás práce. Jak jsou ty auta malinký, to je rostemilý. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Tady Dosáhne to až na není střelu. povolené používat zbraně. Jasně, že ne. Vyjedeme 1 nebo 2 patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrý. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ahoj. Ale hovno, ani to neucítíme. To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Tohle je to správný patro. Vy to popadni stěrku a začníme jít v okna, ať to nevypadá podezřele. Dobře. Musím připojit dráty. Umývat okna. Ne u okna, jak si řekl. Tak. Už to odpálíte? Kucí, odpalte to už. Teď je sranda. Konečně. Taky. To je ono. Fajn, hotovo. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. To skoro to ani neucítíme. Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to Já myslím, že bouchlo. bomba. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Ach jo. Do prdele. Bože, málem jsem si nachcel na To je ale zasranej bordel. To bylo jak skurvený sakrořezení. Co to kurva? Joši. Ten má štěstí, hajzl. Vy hajzlové! Kurva, nesmí nám utíct. Za mnou vy to. Tak jo, tak se jdeme prostřílet celým hotelem teda. Tak jo, no, tak jdeme k výtahu. Hej, Tak jo. nadělali jsme pořádnej bordel. Tak jsme tu. Jo, ale ne dost velký pohyb. Dobrý, tak to nás máme zabil, dobrý, super. Kasil z to Tomíko, ne? Ne, já jsem nic neudělal. Ne. Dřív ne, asi mu naředili Martýny. Pík, bacha, za tu strměnou stůl. Aha. Tak tě by nebojí. A ne, vezmu si tady. Kurva, když to neumíš, tak to seš pěkně zbrně. Batra se nekvalí, kurva,
to byl tolik dobrýho klasku a ten debil. Jestli tě uvidím, Jsem nejlepší. To určitě. Tam si druhý dveře, Vito. Já si beru pravou stranu. OK. Píchni mi trochu. Kurva, to neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Kurva. Do prdele. Tudy, Vito, tam neprolezeš. Jen tak dál, Vito. A kurva, spustil se protipožární systém. A já už jsem si kurva myslel, že prš. To je prč. Rychle, pane. Kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. 3, 2. Co se to tady děje? Vypadněte, paní, proti vám nic nemáme. Padněte, paní. Hledají uklízečku tady. Příště si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Dobré. Pak? Ukládání, aha. Bacha nahoře. Nechte ve mrtvola, hajzle. To říky další. Nahoře na ochozu. Co pak nebyle, to jíš sem? Tak vylez ze svý díry, ty zasraná kryce. Oh. Co pak nebyle, to jíš? Omlouvám se, došlo k chybě nahrávacího programu, něco mi to přestalo nahrávat, ale jenom jsem vyběhl tam, nenahrálo mi to asi 2 minuty, ale teď máme za úkol chytit Clementeho, tam je v té černé limuzíně a máme za úkol chytit a zabít. Hele Joe, já mám oči, vole. Oh, co děláš? Já se snažím, Joe. Sakra, to nejde vůbec. Musíme ho chytit. Ona tahle část není tak těžká, ale ona je na prdě, ty auta prostě netahají, no. Takže to je jedině na tom tak těžký, že oni mají o něco rychlejší to auto. Tak, a máme to. Ono stačí jenom do něj bourat, ono potom Joe tam začne střílet a prostě to tady neval naběhne tahle cutscéna. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám mu. Co? Joe se nám nějak bůhnul. Není vidět? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce. Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Clemente? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá Co? cena. Cože malá cena? Kurva, do prdele mluvíme tady o mým kamarádovi. Oj, sklidni se. Si to na mě. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takové věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce, vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasranej. Jdi domů.
Jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto. OK, tak to je smutný docela. Co je? Ne. Jedem domů teda. A no, je to smutný, no, ale tak neměl si hrát na gangstra, no. Měl radši si najít nějakou práci v 17, že jo. Nebo říkal, že mu nebylo ani 18. Vezmeme si tady třeba tohle z toho. S tím jsme ještě nejeli. Já vím, že jsem říkal, že nebudeme používat ty modovaný auta, ale tak jako tady, kdybychom jako honili, že jo, tak si nevezmu tohle z toho, ale teď už jedeme jenom domů. Takže prostě, aby jsme byli rychlejší doma. Tak. Tady si takhle nejdem. Tak. A jedem. Tady najde, až najedem na ten most, tak to zkusím co nejvíc rozhulit. Tak, jedem plný plyn a jedem. To. 20. To 30. To bych delší ten most, no. Já to musím dělat, to je docela jako na tu dobu, ty 130 vytáhnout z auta, to je docela jako fí. No. To je no. Tak. Au. Co se to... Hoho, nám odpad nárazný, pustý. Tak. Tady zajedem do garáže. A bude. Tak. Tak. Zkontrolujeme. Tady jenom. Maximálně maximálně dosažená rychlost. 211 km/h. Aha. Tak to není v kilometrech za hodinu ta rychlost, to je asi v mílích, no logicky, když je to... Tak to je, já myslel, že to je... Aha. To je hustý. Já myslel, že to je v mílích. Ještě se najíme teda. Tak. Seženeme toast. Výborně a jdeme si lehnout. Tak. Ukládání. Teď ještě pojedeme podle mě vyzvednout toho Joe z té ospady, že jo? On bude požadalej teď. Takže ještě mise nekončí. Tak jo, ten telefon je vlastně tady. Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že je prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kořalku, co mám a mekotá o nějakým kořenovým Martym. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává a nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho ožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na pízlárnu. Vito, musíš sem přijet a odvízt si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej, jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já.
Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. OK, tak Joe to vzal asi opravdu blbě. Tak, doběhnem tady do garáže, vezmeme tady nějaký auto. Třeba tohle. Ne, tohle to vezmeme. To je dobrý auto, jo. Tak. Tady zajedem. No ten Lone Star, to je přece tady kousek, tady jsme kradli toho v prvním díle, toho Voltra Coupé přece. No, takže to je jenom kousíček tady odsaď. No, takže tak. Tak, vystoupíme. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal si spát panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak dopij a půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty. Pustím vás ven. Na tebe, kluku. Odešel si jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja. Do hajzlu. Kurva, ty jsi úplně vyděbanej magor. Co to kurva děláš? Já jen... Ach jo. Jenom co? Zavři kurva hubu, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. Tak jo, no. A můžeme aspoň... $130, dobrý. Tak, super. Tak, teď tady hodíme barmana do auta a pojedeme ještě s ním na bruského šrotiště, jo, to je fakt super. Indián. Tak. No nic, tak tady si asi můžeme dát timelapse, protože teď tady se budeme nahánět ještě s těma policajtama. No tak jedem. The satisfaction in you don't seem to be fine. I'm feeling crazy now.
Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. We got our windows down, driving down the 405, sing along to the radio. We're gonna make it someday, nothing's gonna get in our way. We will be the biggest band in town. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage, headline on a Saturday night. Oh, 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 Saturday night. Oh, oh, I'm gonna quit my job. Never wanna have no boss. I just wanna play my rock and roll like they do on the radio. Tommy's got brand new drums, and I still have my old guitar. And John said this next song's gonna be real good, if you know what I mean. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage, headline on a Saturday night. Oh, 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 Saturday night. Oh. Tak, už jsme konečně doma a jdeme spát. Tak jo, a tady začíná kapitola 11. Náš přítel. Ale to už si necháme na příští díl Mafie. Já vám moc děkuju, že jste se dívali na ten myslím, že 8. nebo 7. díl. A vážím si vaší podpory u předchozích videí. Doufám, že budete mě nadále podporovat i u z těch ostatních a nadcházejících videí. A já se s vámi teda loučím. Dejte like, odběr, koment a čau.